Čábas lidi, vítejte u dalšího gameplaye a tentokrát to budou výuky ve Farming Simulator 2013. Takže se rovnou vrhneme na to, nemáme moc času. No, máme takových 20 minutek, uvidíme. Takže jako první tady máme výuku jedna orba, takže to hnedka pustíme. A všem doporučuji tuhle hru, protože mě teda opravdu chytla, ačkoliv nejsem žádný vesničan nebo farmář, který by s tím měl zkušenosti, ale už proto mě asi tahle hra chytla, protože prostě jsem to nikdy nezažil takovéhle věci a prostě aspoň si to vynahradím takhle hrou, takže aspoň tak, no. A teda takhle budeme dělat orbu, já už jsem to teda hrál, ne všechno úplně, ale hrál jsem vlastně už svoji hru a vám to pak klidně někdy ukážu a pokud bude zájem, tak z toho můžu natáčet třeba i let's play, jaký gameplay, ukázka nějakého světa, ale chtěl jsem mít nějakou hru, kterou hraju a nenatáčím, takže nevím, no, ještě nevím, tak, trochu se to trhá, nevím vůbec proč, ale to je jedno, takže Ečkem nastupujeme a k Včkem připojíme to, co je za jo, k Včkem připojíme tady ten zatěžovač, ten barel a popadem trochu dozadu a připojíme i strojní zařízení, tak, vidíte, a teď, Bčkem, to máme napsané nahoře, Bčkem otočíme pluh, což se nám asi teď bude hodit víc, já to nikdy nepoznám, co je lepší, takže se omlouvám. Dvojitým normálním snížíme pluh a už vlastně oráme asi spíš, jo, takže složit pluh, WTF, jo, takhle, jasný. Dobře, no, umožní vytváření polí. asi ne. Dobře, takže Včkem a jedeme. Takhle si to ještě přepneme na tenhle, ten. No, to asi ne, aby jsme to viděli dobře, kolik toho děláme. No, nezačali jsme zrovna nejlíp, takže já si najdu ještě také trošku doleva. A jedeme moc rychle, tady je to omezený právě, to je na tom úplně hrozný. Že furt jste nějak omezený. Já schválně takhle to objedu. To je skvělé. Tak. A jedeme znovu. To je blbý, ne, takhle. To přece mi neříkej, že by to mělo být takhle. To se mi nějak nezdá. A možná dneska nebude ani dlouhý video, protože tahle výuku budeme dělat po jednom, aby z toho bylo co nejvíc dílů, takže to nevidím na nějakých hodně dílů, jinak chci natáčet na tomto kanále teďko víc herní videa, protože vlastně na tomhle kanále bych chtěl dostat partnerství a nemám tolik odběrů, ale myslím si, že když budu natáčet takovýhle hry, tak budu mít hodně shlédnutí, což je pro partnerství vlastně to nejdůležitější, můžete mít třeba jenom 50 odběrů a když budete sledovaný, tak prostě super. Ale uvidíme jak se to ještě teda vyvine. No já každopádně chtěl bych ho co nejdřív, takže by se mi to hodilo co nejdřív. Takže teď chci natáčet i na tenhle kanál častěji. Jinak se omlouvám, že dlouho nebyl žádný video, není to mojí leností nebo něco, ale je to tím, že dlouho mi nešel mikrofon, vlastně. Já se to ještě trochu stiším ve sluchátkách, protože to je úplně něco hroznýho. Tak. A dlouho mi nešel mikrofon, takže jsem nemohl natáčet. Nenatáčel jsem ani na druhém kanálu, každopádně teď mám studiový lepší mikrofon. A už by měla by být skvělá kvalita zvuku, úplně skvělá, takže ten můj hlas teďko slyšíte úplně jinak. Možná jste na začátku říkali, kdo to tam je, jestli to není někdo novej, který natáčí na tomto kanále. Já jsem to pořád já, Big Head, akorát teď je ten zvuk takový čistější a slyšíte mě přesně tak, jak opravdu můj hlas zní, takže takovýhle hlas mám vlastně doopravdy. Jinak teda toto
partnerství. Já jsem dlouho nenatáčel zase, tak jsem z toho nevadí. Partnerství bych chtěl se Social Blade, nechci to s TGM nebo s něčím takovým, ale se Social Blade, protože to je asi na tohle nejlepší služba, takže budu mít nějaký ty výhodičky a všechno, budu mít vlastní ty, vlastní, jak se to říká, vlastní miniatury, budu mít, co všechno vlastně spadá do partnerství. Budu si moc nastavovat, kdy má být video, no a pokud to partnerství toho, na tomto kanále vyjde, tak se asi i s Minecraftem přestěhuju na tento kanál. Myslím si, že to je asi to nejlepší, co bych mohl udělat, kdyby to fakt jako vyšlo. Sorry, že jezdím moc rychle, to je to takový... Tak. Kde se jezdí docela blbě, protože na to moc dobře nevidíte. Čekejte, takže... Jdeme na to dále. Tak, pokračujem. Jinak, mimochodem. Na Let's to Play se bude natáčet jako film, už nevím, o čem bych mluvil, ale to se stahuje spíš k Minecraftu, takže o tom tady nechci ani nějak mluvit. Spíš já nevím, co bych řekl sem k tomuto kanálu. Jo, GTA 4 už moc často nehraju. Každopádně na natáčení, kvůli natáčení zase začnu hrát víc jako předtím, protože já nevím, proč jsem nějak přestal teďko hrát tu GTA 4, nějak mě to přestalo bavit. Serus. Čus, natáčím, ale nevadí. Aha. Farming sim. Ty se nemůžeš mutnout třeba. Tak já... To si chci taky zahrát, až přijdu domů. Protože já to, já jsem si, že nepřijdeš, tak ty půl hodiny nepřicházíš, říkám, tak si zatím natočím 20. Já ještě to řešil omluvenku, protože... Omluvenku? Večvářová je hezká holka. Bych nechtěl mít večvářovou, ale tak nevadí. Kdo by chtěl? Mohu na dělat, co stát? Čekaj, jak dlouho natáčím. Chvíli, 6 minut. Tak já natáčím jenom první výuku v tom, ne ve Farming Simulatoru, já nechci točit hned. A jaký ten, co točil Goko? No, 2013. Jaký, ale nejlepší, jak si za ten červený prej. Jako co to vypadá? Vypadá to jako paprička, bo mu říkám papričko. To bylo dobrý. A neděje reklamu Google. O, promiň, pardon. Ty, on se mi sem nasere zrovna, když natáčím. Jen kdo by nevěděl, kdo to je, vlastně oni ví, kdo to sošu. Takže tady to bude na ten druhý kanál, ale tak my jsme natáčeli i Left 4 Dead a všechno. To jenom 6. Tak mám se mutnout. Nemusíš. Já už jsem to stejně teďko tu první výuku dohrál, to, tu orbu. Takže aha. Po 6 minutách, že bych se už rozloučil, nebo 8 minutách. Po 8 minutách. No a tak já se vám asi loučím, uvidíme se u dalšího dílu, byl to jenom takový kratší díl. A vypni si tu televizi, aby. Byl jsem takový kratší díl a asi teďko budou vycházet jenom tady ty výuky krátký, takže koho to bude zajímat, tak se koukejte, dejte mi odběr, like nebo komentář a čabás. Serus.